Veronika byla nejlepší na 60, kde byla čtvrtá za 10.27. Takže Veronika Šalátová, bronzová medailistka dnešního závodu. Místo druhé a stříbrná medaile za součet 9, tu získává ostrovská Lenka Burešová. Vítězka míčku za 22.71, ale také vítězka dálky, kde skočila rovné 4 metry, takže výborný výkon. Odchovankyně jedné z nejlepších dálkařek České republiky historie Evize Kucové Kuchtové a možná třeba i následovnice. No ale proč jsem říkal, že tuto kategorii budu vyhlašovat rád? Protože na prvním místě se umístila chodovská Anička Peřinová, součet 6, vítězka 60 za 9.66, vítězka přístovky fantastický 49.7, výborný čas na přístovce, ale i dálka za 386 cm a míček 21.89, takže Anička rozhodně si to první místo zasloužila. A